Poslední dobou mi připadalo, že se Algernon chová divně. A po pročtení si komentářů pod jedním z jeho nových videí mi došlo, že rozhodně nejsem sám. A jelikož spoustu z vás stejně jako mě zajímalo, co se ve skutečnosti děje, rozhodl jsem se Algernona a jeho minulost prozkoumat trochu blíž. Nahlédnout pod pokličku jeho tvorby a zjistit, kdo tahá za nitky a čeho tím chce dosáhnout. Po desítkách hodin zkoumání a hledání každé maličkosti jsem konečně našel, co jsem hledal. Ovšem, nedá se říci, že by mě to potěšilo, jelikož mi spíš začalo docházet, o jak velkou konspiraci se jedná a co vše budu muset obětovat, abych světu ukázal, kdo, nebo spíše co, je Algernon vlastně zač. Ale věděl jsem, že to nedokážu sám, že potřebuju někoho, kdo vidí za zdánlivě nevinnou osobnost téměř každého. Někoho, kdo se nebojí na světlo světa vytáhnout dávno ukrytou temnou stránku těch nejkrutějších, nejmocnějších a často i nevinně vypadajících bytostí skrze celou historii. A právě proto mi nejhorší činy Algernona pomůže odhalit agent líný elektrikář Xenofob Andrej nasávající drahou ropu neboli povstalec Tom. Zdravíčko, s Dietou jsme prošli nespočet archivů a nakonec jsme našli, co jsme hledali. Algernon za sebou sice zakryl stopy, ale nic nejde utajit dokonale a navěky. První hroty, na které se koukneme, a to doslova hroty, je fotografie pocházející z mongolské říše, které vládl Čingis Khan díky lukům a šípům. Ano, máte pravdu, šípy. Na sobě mají hroty a to samozřejmě evokuje Algernona. Zde můžeme vidět, že ve skutečnosti právě on vedl jedny z těch nejkrutějších válek té doby. Ovšem dochovaly se i starší fotografie ukazujícího Hrotyho jako tyrana a hrozbu pro svět, jak ho známe. Nejstarší až z období křídy, těsně před vyhynutím dinosaurů. Algernon si zde udělal fotku, jak se chystá zabít dinosaura při dopadu meteoru, který osobně přivolal na Zem a bez mrknutí oka tak zapříčinil vyhnutí stovek milionů těchto nádherných tvorů, aby mohli planetu obývat malé, inteligentnější a jemu podobné bytosti, které by v budoucnu sledovaly jeho YouTube kanál. Skrze celou historii máme doklady o tom, jak Algernon kvůli tomuto cíli ovlivňoval různé události. Zde ho například můžeme vidět, jak se převlékal za jednoho z Homo habilis a snaží se s nimi splynout a učit je, aby z nich časem vychoval lidi a tím pádem své diváky. Následující záznam je mozaika Alexandra, nebo spíše Algernona Velikého, která po důkladném odkrytí falešných vrstev ukázala portrét odporné zrůdy, jež opravdu stojí za zničením památného města Babylon. A to jen kvůli modrým stavbám ve městě, protože nechtěl žádnou konkurenci svého loga. Potom se Hroty přesunul do Jeruzaléma, ovšem v té době byl známý spíš jako Algeridáš. Na své malbě Poslední večeře ho například zachytil Leonardo da Vinci. Tahle freska se ovšem po pár letech rozpadla vlivem vlhkosti, za čímž samozřejmě stojí Algernon s jeho enormním močovým měchýřem. Restaurátoři se dlouho snažili zjistit pravou podobu všech na tomto zničeném díle. Ovšem Algernon je navedl na špatnou cestu a zakryl své stopy. Jenže nás neoklamal. My jsme tuto pravdu odhalili a nyní ji předáváme vám. Když se přesuneme o pár set let kupředu na území Velké Moravy, můžeme vidět příchod Cyrila a Metodžernona na Velkou Moravu, což sice může znít jako dobrý skutek, a taky jo, kdyby to nebyla pouhá zástěrka pro vytvoření dostatečné vzdělanosti v oblasti Česka pro jeho budoucí diváky. A jako podpůrný důkaz slouží, že už v té době vytvořil pro svou hlaholici fond Impact, aby si ho lidstvo oblíbilo a byla tak větší šance, že za stovky let budou lidé klikat na jeho videa s tímto fontem v každé náhledovce. Algernon ale české území jen tak neopustil. Následná vyhrocená situace, kterou jsme odhalili, je když Algeržhář osobně zapálil hranici mistra Jana Husa, který přišel na jeho plán ovládání nerdské komunity v budoucnosti. Algernon se ho tedy zbavil a jedním ze svých hrotů vypíchl oko Janu Žižkovi, aby ani on nedokázal jeho plán prokouknout.
Následuje jeden z nejhorších činů a to, že Algernon Hitlerovi vypěstoval nenávist vůči Židům. Zjistil totiž, že byli bohatí a lakomí, tudíž by si v budoucnosti nekoupili členství na jeho kanále. A tak udělal, co musel, nebo spíš, co chtěl. Dále tu máme důkazy o tom, že Algernon je díky své dlouhověkosti jeden z nejchytřejších masových vrahů na planetě. Tady můžeme vidět Algera Einsteina z období, kdy si hroty nechal narůst vlasy. Dále Steve Rothhawk Jernon, kdy se rozhodl jeden ze svých životů simulovat kvůli rostoucímu podezření. Dále taky založil Google a následně YouTube, aby měl kam postovat svoje videjka, a tentokrát předstíral, že je dva lidé najednou. Tedy Larry Pagernon a Sergej Hrodbrin. Jako jeden z posledních je tu taky Kim Jong-Rod, který hrozí celému světu a snažil se nahrabat si odběratele vyhrožováním celému světu, což díky neschopnosti jeho lidí udělat funkční raketu úplně nevyšlo. Místo toho se tedy přesunul do Ruska, odkud zjistil, že ho neodebírají lidi z Ukrajiny, a tak je v dnešních dnech trestá jako Alputi Hrod Kernon. Jak můžete vidět, toto video je plné důkazů o tom, že Algernon je tím nejhorším tyranem v historii a jeho videa jsou pouze zástěrka. Díky moc za sledování. Pokud chcete podpořit náš výzkum, staňte se členem tohoto kanálu. Jako například tato banda milovníků našeho výzkumu. Macek Borvach 1, Cvalíci noviny 17 a Ejdámko a Hubeňour Diator 05. Dále děkuji i vám, aha, pan elektrikář Turopu už žmoulá elektrickým lízáním katastrofálního análu, neboli položenec hrom. Jsem velice rád za vaši účast v tomto vysoce vědecky odborném videu a třeba se s vámi všemi uslyšíme u další konspirace. Tedy pokud nás do té doby Alčsasin nenechá zabít.